ještě spí. No, co? Už jí mám vzbudit? Ne, přišla večer, prostě nechý. Tak co? No nevím, asi nic. Musím to zkontrolovat, no. Dědečku. Tak jste hluchý, nebo co? No jo, sakra. Aby se dědek nezbláznil. Ještě chvíli a polubit se bude má. Mami, a dědeček neklepe. Lítá nám v obraz. Tatínek už tam přece šel, děti. Bonbon. Chtěl bonbon. Co se nedá vydržet, opravdu. Já kvůli dědovi neviděla ještě ani jednu celou pohádku. Zkrátka můžu se tím pět, že jo, tatínek? Já tam na něj skočím, to přece není možné. No dobře, ale už s sebou koukit nehodí. Co je zás, dědo? Co na mě křičíš, já chci bonbon. Vy těch máte u postele plnej talíř. Jenomže já chci čerstvý, tyhle jsou dlouho natrhany. Vždyť jsem je trhal před pár minutama. No, to bylo včera, holenku. Sakra, neříkejte pořád holenku. Já jsem chtěl 2. Co s tebou, dětku, uděláme? Tak, děti. A kdo pak nám dál bude vyprávět, co hezkého prožil v sobotu a v neděli? No, kdo ještě se bude hlásit? Všichni se hlásíme. Martinku, třeba ty? My s naší Lucí a tátou jsme byli řezat stromek. Aha, takže jste pomáhali tatínkovi na zahrádce, že? Ne, my jsme ho řezali. Teda táta. A my s Lucí jsme koukali, aby nikdo nešel. Jaký stromek? A kde jste ho vlastně řezali? No přece vánoční. Řezali jsme ho tam dole. Na náměstí, u té sochy. Děti, nesmějte se. Víš co, Martinku, dej mi svůj notýsek. No, já tam asi něco tatínkovi budu muset zřejmě napsat. Oni mi nevěří, že máme doma Vánoce. A stromek s prskavkama. Mami, řekni jim, že je to pravda, že nekecám. Já jim ho ukážu, jo? Tak kdo je pro, aby jsme prodali dědečka? No, jak to chceš udělat? No přesně tak, jak jsme ho koupili. I s tou vilou. Jo. A kde budeme bydlet? A vyměníme ho za byt a doplepek. A ty si myslíš, že nám bude stačit jeden třípokoják na sídlišti, jo? To by to za chvíli vypadalo jako tady. S tím rozdílem, že nám nepůjde na nervy jeden dědek, ale my všichni budeme na sebe jako psi. No tak za 2 nebo za 3 byty. Za 3 byty se nám to asi nepovede. No a za 2 je nám to na draka. Protože my tady se Vženem sami potřebujeme jeden. A Zdena si už taky musí zařídit svůj vlastní život. A teď by jí stačila garsonka nebo svobodárna. No ty jsi výborná opravdu. Počkej, nerozčiluj se. Teď vy sami potřebujete třípokojový byt.
Tak dětka šoupnem do ústavu. Moje řeč. Bejt pomím, tak jede už dneska. A to je přece nesmysl. V kupní smlouvě je jasně napsáno, že ho tady necháme dožít, ne? Leda, že bychom ho oženili a nastěhovali k manželce nebo mu našli nějakou družku s bytem. Prosím tě, kdo by si ho vzal? Ty máš nápady. A něco udělat musíme, jinak tady z toho zešílíme. Ty by si měla vzít někoho s barákem. Chodíš vlastně s někým? Chodím, no, ale byt nemá. No počkejte, lidi, počkejte, měli bychom to ještě chvíli vydržet. Teď tady přece dědek nebude věčně. Ale houby, ten dědek má tuhej kořínek. Ten tu bude strašit ještě 10 roků. Kdyby aspoň chodil. Že by mohl spadnout ze schodu. Ježiš, ty seš vůl. Ne, a potom. Prodat takovouhle vilu za pár šupů, to by byla škoda. Mami, ona mi to furt bere. A co ti bere? No to. Tu podprsenku pořád mi tahá, že jí chce taky. Pojď sem. Dej to sem. Pojď sem, nechte toho. Pojď sem. Dej mi. Puzo. Martin! No tak nechte toho. Ježišmarja. Čemu by ti byla podprsenka? A k čemu je jí, teď mám zrovna takový prsa jako ona. No, slyšela To jsi? není vůbec pravda. Náhodou má největší ze třídy. Hele, nechte toho spát oba dva, rozumíš? A půjč mu tu podprsenku, slyšíš mě? Půjč mu tu podprsenku a tě pokoj. No jo, Martínek, ten může všechno, že jo? Děláte z ní rozmazlenýho smrada. Co je? Dobrou noc. No, teď je to pravda. Dobrou noc. On by taky každý z nich potřeboval svůj vlastní pokoj, že jo? Bytová krize dostoupila vrcholu. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Sehnal jsi něco? mám 5 adres. Ježiš, to je skvělý, snad něco vyjde. Je to dojíždění do práce tak šíleně štve, a to ani nemluvím o dědovi. Kraje hlavního nádraží do Benešova, Olbramovic a... Tak prosím, pojďte dál. Je to tu trošku úzké, ale ono to stačí. To je kuchyňka, tady je můj pokoj. Ne, ale pro vás by přicházel v úvahu tento, prosím, račte dál. Tak, dáte si kávu? Ne, děkuji. Ne? No prosím, posaďte se. Má to také zvláštní dveře z předsíně, jak vidíte, zvláštní. Dovolíte? Je, pardon. Tak. Víte, abych vám řekla pravdu, mě ani tak nejde o peníze, já mám slušný důchod po muži. Ale vy jste manželé? Ne. Ach tak. No, budu k vám upřímná, víte. Kdybyste se dohodli, tak tady pán by tu mohl bydlet, ale sám. Samozřejmě, že byste se mohli navštěvovat, kdybyste chtěli, že? Ale to bychom předem domluvili dny a hodiny. Co vy na to? Souhlasíte? Výhled je jedinečný. Paráda. Vchod přímo do zahrady. 3 roky to může být vaše. I se vším, co se na zahradě urodí. Ta tapeta, ta je nádherná. Kde jste ji sehnal? Tu jsem si přivez venku. A jak by to bylo s nájemným? Tak podívejte, byt je první kategorie, i se zařízením, s překrásným výhledem prakticky v centru. Takže byl tady jeden doktor, ten chtěl platit i v bonech, ale já bony nepotřebuji. Tak kolik? 1500. 1500? Plus inkaso samozřejmě. Nashledanou. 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 Radši bych ani nebyla. Ale jdi. S těma bytama je to fakt na draka. Podívej se, kde je 32, mají 2 děti a taky vlastně nebydlej. Vždyť si říkala, že máte vilu. Jo, to máme. Se přijď podívat, jak bydlíme. Oni, já, teta se strejdou a dědek. A podnikový byt bys nemohl dostat. Jako svobodnej nemám vůbec šanci. A jako ženatej. Hele, a nešlo by to u vás líp zorganizovat? Nešlo. Paní, mám tady rekomando. Tadyhle mi to podepište.
A ještě tady dvě. Já to utrhnu. Jo. Co to? A toho si nevšímejte. To děda slaví Silvestra. Cože? Těšili, netěšili. Proč bychom se netěšili? Netěšili, když... Pomoc! Pomoc! Zachraňte nejstaršího občana ČSSR! Pomoc! Tak. To je ono. Pojď. Aspoň uvidíš. Pak se rozmyslíš, jestli mě ještě budeš chtít. Jak tě znám, tak si určitě zas přeháněla. No, když myslíš. Pojď. No pojď. Co to je? Hoří! Koupelna je naproti. Vole! Ne na mě! No, co tu děláte? Jak jste tohle mohl dokázat, to nevím. Asi mi praskla páteř. Postel praskla, dětku. Jak jste jí mohl takhle rozmašírovat, to teda nepochopím. Mě bolej záda. No, trochu jste si je narazil, no. A doktor říkal, že je to v pořádku. Já chci jinýho doktora, zavolejte na středisko. Sakra, dětku, teď už jsme tam volali, doktor tady přece byl. Ale to není můj. Já měl jinýho. A ten měl fousy, toho já poznám. Jo, to měl, jenomže ten už loni umřel. Místo něj je tady ten, který byl u vás. Tak zavolejte jinýho, tenhle ničemu nerozumí. Ani injekci mi nedal. Hergot, s váma jsou pořád nějaký potíže. Dobře, až spravím postel, zase zavoláme doktora. Aha. Teda dědo, jak se tak na vás dívám. My si vás asi na Vánoce položíme pod stromeček místo Betléma. Je to nejlepší. Já strašně zlasu. Nezlobte se, pane Mirek, že vás takhle obtěžujeme, ale ono to opravdu s dětkem není k vydržení. No, my vám asi musíme připadat jako cvokové, že jo? Já vím, no. Tady, tak. Hejte se, ale jestli se vám to nelíbí, tak to klidně můžete sundat, že jo? My se na vás nebudeme zlobit. Honzo, necho, když jsem mu to říkala, tak nevěřila, ať to pozná na vlastní kůži. Podívejte se, tady máte špachtly, jo? Vůbec se s ním nepárejte, jo? Prostě ho proklepete, podíváte se mu do krku, ukaž prášky, dala jsi tam co, lentilky, jo? Rozumíš, že tomu nic neudělá. Mluvte hezky nahlas, jo? Jo, a injekce, prosím vás, na tu on vždycky čeká. Jo, Když jo. se vám otočí na břicho, tak ho štípněte do zadku, jo? Pan doktor Čech to taky tak dělal, než umřel. No a nemusíte se ničeho bát, protože opravdu vypadáte dobře. Vemte si, slečno Zdeno, je opravdu výtečná. Děkuju. Teď rozumíte, děti. Máte se rádi, to věřím. No a co dál? Jak co dál? Vyučenej jsem a vydělávám taky dost. No, to je taky to jediný, co můžeš do manželství, teda kromě lásky, samozřejmě vložit. No, kde budete bydlet? No, u nás rozhodně ne, s tím doufám nepočítáš. Jistě pochopíte, slečno Zdeno, že ve dvoupokojovém bytě 2 rodiny a vy jistě taky budete chtít časem rodinu. Ani Štěpánková, nemějte strachu, vás ne. Říkal Mirek, že máte vilu. Jo, to máme. Jak velkou? 4 pokoje, kuchyň a příslušenství. No, tak to je solidní, ne? Jenomže v jednom pokoji bydlí teta se strejdou,
Druhý má Zdeny sestra se svým mužem, třetí obývá jejich 2 děti a čtvrtý podkrovní pokojík má děda, se kterým tu vilu koupili. No, to tedy opravdu moc místa není. No teda, ale proč se chcete brát, když nemáte kde bydlet? No, abychom rychleji dostali byt. Jinak na něj budeme čekat třeba je 10-15 let. A to už mi pak bude 40. A to se mám teprve potom ženit, nebo si začít hledat nějakou holku? A kde jste sehnali byt vy, že jste se mohli vzít? My? Dostala jsem ho od rodičů, když mi bylo 18. No. Takže to máte vůči mě už 5 let zpoždění. Ten dopis, co tenkrát schořel, to bylo předvolání k soudu za ten uříznutý smrček a tohle už je druhý předvolání. To bude pokuta jako prase. Lucko, Martine, vstávat, šup, šup, děti, šup, moc hodin. Vstávejte, nebo vám to ujede. Jo, už jdem. Tak dělej, sakra. Promiňte, už jdu. Ježišmarja, pardon, já jsem nevěděl, že tam jste vy, Mirku. Dělej, se tam snad modlíš nebo co? Tady musí mít všechno Promiňte. Co je? Tam je volno. Ne, tam se paní Jitka sprchuje. Jitko, prosím tě. Dobrý, já už jsem hotová. No je, to je dobře, dovol, děkuju ti. No, vemte si to, no. Tak my už bychom si taky mohli tykat, ne? Je. Tam dělala, já jsem Honza. Dej mi. Dík. Pane Hybče, o tom, že vám ve vašem bytě schořel doporučený dopis od soudu, ještě než jste si ho stačil přečíst, a proto jsem dostavil k projednávání v určený den a hodinu. O tom raději nehovořte. Raději si vymyslete jinou omluvu, nebo ještě lépe mluvte pravdu. Nezlobte se pro moji upřímnost. A teď k tomu druhému problému s vaším dědečkem, že? Já si s ním osobně promluvím, ale nevidím to dobře. Tady, jak čtu vaši kupní smlouvu, jste stvrdil svým podpisem, že necháte pana Františka Nespila Promiňte. dožít ve vaší vilce v jedné podkrovní místnosti a že se zavazujete mu ve stáří pomoci a přebíráte o něj veškerou péči. A to i v nemoci, pakliže nebude nucen být hospitalizován. Jediné řešení vidím, pane Hybča, v nervovém sanatoriu. Ale to se vám nepovede. Jednak jsou přeplněné a potom váš podnájemník, pan Nespila, není tak naléhavý případ. Zkusit to můžete, až si s dědulou promluvím, pak se dohodneme, co dál. Děda má průjem jako řemen. Během hodiny už jdu po druhý. No tak co, tak snad aspoň otevřeme okno, ne? No prosím. Já tě mluvíme, hej. Sundej si ty brýle. Pojď sem. Kolikrát ti mám vysvětlovat, že když bude děda něco chtít, tak se nejdřív musíš zeptat někoho z nás, dospělej, jestli mu to můžeš dát. Co je? Musel jsem mu dát pár facek. A proč? Proč? Prosím tě, představ si, že odnes dědovi celou 3 litrovku meruně. Dědek z toho pochopitelně teď má sračku.
V tom případě by jsem těch pár facek zasloužil i já, protože já jsem totiž ty meruňky dones dědovi taky. No to je teda výborný. Já si tady připadám jako hajzl bába. Vidíš to, jo? Vidíš to, jo? Ty jsi mu ji nedal? Tak komu ještě? Já nevím. Leda Jirkovi Žáků. Kdo to je? Toho neznáš, kamarád z vojny. On se ženil taky a poslal mi oznámení. Představ si, že mu rodiče postavili barák, zatímco byl na vojně. Má tak někdo kliku. Je. Přeberu. Děkuju moc. Ano. No, tak hlavně, aby vám to vyšlo. No. Promiňte, že se vám pletu do hovoru. Vidím, že máte malý byt a budete se asi brát, že jo? Potřebovali byste větší. No, my bychom vůbec potřebovali byt. S těma bytama je dneska pofiderní věc. Já jsem si taky dal inzerát minulý týden, že vyměním 3+1 čtvrtý kategorie. Všem já jsem si to vybudoval. Byt jsem zmodernizoval a vlastně na nic. Žena mě zemřela před půl rokem. Tak co já bych s takovým velkým bytem dělal? No, tak jsem si myslel, že bych to vyměnil, víte, za nějakou garsonku. My nemáme ani kůlničku. To je mě vás upřímně líto. Mladí lidi by především měli mít svůj vlastní byt. Víte? Ono se nadává dneska, že mladí, že se berou a hned se rozvádějí. No prosím, rozvádějí, že prej to za našich mladých let nebylo. Nebylo, ale proč? Každý třetí manželství nemá svůj vlastní byt. Kam to vede? K rozbrojím, hádkám a nakonec se rozvedou. Kážu vám tady jako farář v kostele a pomoct vám nemůžu. Já vám dám jablíčko, já už musím utíkat. Vemte si, já to vezu synovi, víte. Vemte si taky, no, mám ze zahrádky. Tak se na mě nezlobte, že jsem vás tady takhle obtěžoval. Ne, nic se nestalo, máte naprostou pravdu. Tak mějte se dobře. A hodně štěstí, zdaru. Děkujem. Nashledanou. Olana, to nemůžu říct, pane doktore. Oni se o mě starají celkem dobře. A tady jde o něco úplně jiného. Kolik byste řekl, že mi je let? Takových 63, ale víc rozhodně ne. Pane doktore, vy špatně vidíte. Já myslím nejvíš. Vy to dělají ty fousy. V těch člověk vždycky vypadá starší. I 680. No na den vám to přesně neřeknu, to víte, datum se mi vykouřilo z hlavy. Jak víte, kolik vám je, když nevíte, kdy jste se narodil? Když mě bylo 60, tak jsem si na Vánoce opatřil tenhle notes. A každý ráno, jak se probudím, pravidelně, si tam udělám čárku. No a když je těch čárek 365, no tak vím, že musí být Vánoce. A že zase budu o rok starší. Mě neoblafnou. Ale oni ty dole, oni mě závidějí, že budu nejstarší občan v Československu. Možná na celém světě. No, na celém světě asi ne. A oni, ty Rusové, vyhrajou i tohle. Co je? Co se děje? Je to dobrý. Když to nebudou bohnice, tak kriminál určitě už do toho zamíchal i politiku. To je správný. Představte si, že oni mi letos zase nechtěli udělat Vánoce. Ale já jsem jim pohrozil, že to napíšu vládě. A napsal jste? Ne. Oni dostali strach. Vánoce byly. I se stromečkem. Pokrmový tuk hera, ne? Jo. Vypadá to, že se dětka co nejdřív zbavíme. Jo, promiň. Děkujem. Co vy dva? Dáte si taky? Ne, já ne, díky. No tak já taky ne, děkuju. Nezlobte se, pane Nespěla.
Ale vám to nebylo divný, že vám vychází Vánoce, když za oknem? No tam přece vidíte. No jo. No vidím. No dozrávají třeba jabka, že? No vidíte. No. A to je jednoduchý. To dělají rakety. Ty blázni střílí jednu raketu za druhou. Úplně zblbnou počasí, ale mě ne. Ne, já mám notes. A tam je to všecko jasné. 365 čárek a jsou Vánoce. Dáte si kafe? Ne, děkuji, pane Nespile, já vás nechci obtěžovat. Ale... Potom já už budu muset. Ale prosím vás, co byste obtěžoval? Oni nám to kafe přinesou. Tak, děkuju. Pokušte jednu, pane doktore. Tak dobře. Ale to už bude poslední, pane Nespile. No jo, ale je to škoda. Vy máte takovej krásný přednes, že bych vás vydržel poslouchat celý hodiny. Vy byste byl dobrý herec, pane doktore. No tak dobře, tak kterou? Co tam tak dlouho dělá? Princ se ohnal mečem a jedinou ranou udělal drakovi všech 7 hlav. Co říkáte, doktore? Jednou ranou? Jednou ranou. Všech 7? To není možné. No, ačkoliv. No, pokračujte. A tak si princ Jan vzal za ženu zlatovlasou panu, pak převzal královské žezlo a korunu a tak žili spokojeně až do smrti. Ale to jsou mý hosti. Vítám vás, pane doktore, to jste hodnej, že jste za mnou přišel. Jo, bych nezapomněl. Čárku. Tak, na zdraví. Zdraví. Na zdraví. Pití máte, jídlo taky. Já musím skočit dolů. Máte všichni Mirty, víte. Teta Berta je dole, jo? Dole není. To mi říkáš až teď, jo? Já jsem se to dověděl teprve včera. Byt zkrátka nedostal. A to s tím malým budem kde? V téhletý špajsce nebo? To já nevím. Ale potom ten teatr úplně zbytečný, víš. Ano, vy dovolíte? Jo, díky. Tak kdo si dá ještě tu vodku? Tadyhle, prosím. Oline. Co je? Kontroluj se, prosím tě. O co ti jde? Chlastám? Nechlastám. Tak mě dej pokoj. O co ti jde? Že jdeš jako zjednanej. Ty jsi taky družba na baterky, že nich přece vždycky jezdí prvním autem, ne? Ano, jistě, že máš pravdu. Kůť Jarkovský, ta kapacita, ten je taky na baterky, že jo? No, prosím tě, podej mi tu knížku tam na tuhle, jo. Já to mám totiž založený, víš? Poslouchejte, pozor. Jak to je? Do prvních kočárů vstoupí hosté dle pořádku družbou udaného se svými dámami, pak následují svědkové družičky s mládenci a posléze otec ženichův a matka nevěstky. My vám chceme něco říct. No? My jsme se domluvili, že se nevemem. Teda zatím. Jinak normálně, jako by svatba byla. Popijem, pokecáme všichni společně, jak jsme se tu sešli. Ale děti, to se vám stane ještě mockrát, že se pohádáte. No to mi s taťkou taky, viď? Co to má znamenat? Takovýhle rozmary si přeci nemůžete dovolovat, pozvete si sem spoustu lidí a pak jim z ničeho nic řekněte, jeste, pijte, nás si nevšímejte, svatba není. Ty tam mám dát dorta. Ale dej pokoj, Co pokoj?
No ale my se fakt nevezmeme. Tak seš praštěná nebo co? Nejsem. No tak proč byste se nemohli vzít? No prostě nemůžem. Měli jste pravdu, když jste nám to rozmlouvali a my jsme si teprve teď uvědomili, že vás musíme poslechnout. Ale na to je snad už trochu pozdě, ne? No teď právě ještě ne, ale po svatbě by už bylo. To mě přece nemůžete udělat. Přece víte, co to dá za práce zorganizovat takovouhle svatbu? Je to přece naše svatba. No ale všechno já tady si... Tak to zruš a basta. Evžen. Strejdo. Dědeček. Co blbneš, dědo? Hraju novou manželům. Svatební pochod. To je to nejkrásnější. Děti, to je přece koření každého manželství. Oba jste přece zdraví. Teď vám bude spolu krásně. No, porodit dítě, to je přece pro ženu nejkrásnější věc na světě. A my vám přece všichni rádi pomůžeme. Ale jak? To nevím. Bude všechno bude dobrý, nebojte se. Tak Prosím vás, tak. nezdržujte to, Tak, běžte všichni, každý do svého auta, nebojte. Podívejte, pojď sem. Ženík do prvního auta a já taky do prvního auta. Dozadu, máte všichni Mirtu, prosím vás, pospěšte si, nezdržujte to, ať nepřijdeme pozdě, ale nebojte se, je to dobrý, všechno bude v naprostém pořádku. 170, 180, 190, 200. Ten čas utíká jak splašená kráva. Ještě 200 čárek a zase budou Vánoce. Dědo, zabušte! Buším! Co obraz? Buším! Nádhera, ani se nehne. Mirku! Pojď honem dolů, budeš zírat. Čti. Co tomu říkáš? Tak to je naše jediná šance. Pozor. Se nic nestane. Ale poznáš ho. Já už si ho nevybavím. Ale jo. Hele, to je on. No tak tu vaši adresu já jsem si zapamatoval z toho vašeho svatebního oznámení, který vám spadlo na zem a já jsem vám ho podal. No. Tak se nezlobte, že jsem si dovolil. Jaký nezlobte, naopak, my jsme rádi, že jste to četl. A kolik by to vlastně stálo? No, on je to můj dávný přítel, víte, my se známe, no, radši nevzpomínat. Tak podívejte se, on má 2+1, první kategorii, jo? A asi tak před půl rokem se seznámil s tou dámou z Poděbrad. No prostě vznikla láska jako tráva. On tam každou sobotu zajíždí za ní. Má tam takový byteček, domeček, pěkný, no, se zahrádkou, ale je tam sama. A tak se dohodli, že on se k ní jako nastěhuje, víte, ale v té době on už tam byl skoro přestěhovaný. Já jsem ho nedávno potkal a on říkal, že celkem byl ochoten se toho bytu zbavit. A za kolik? Podívejte se, i když oni to jsou staří lidé, tak, jak se říká, každá koruna dobrá. No. Ten byt je ovšem státní, ne? No, to pak by dneska jen tak pro nic za nic, že se zbavoval bytu, ale dalo by se to udělat. Dalo by se to udělat tak, že jeden z vás by se tam přihlásil jako na trvalý pobyt, víte? Teda bydleli by se tam dva, to je pochopitelně. A po roce on by šel vrátit ten byt na byťák a automaticky by byl přidělený vám. No. Stalo by vás 135 000, 20 teď, jo, a 15, až by vám byl vystaven dekret, jo. Tam jsou celkem solidní nabídka, ne? A jak se vyrovnáme s váma? Ale dejte pokoj. Já nic nechci. Starý člověk. Já už nic nepotřebuji.
Tak, tady je ta naše půlka. Ať to klapne. Děkujem. Tady od nás. Dík, vem to k sobě. Hele, autobus, dělej. Ahoj, Naschle, čau. Ahoj. Stojte. Dlouho jsem tu nebyl. Tak to tady podle toho taky vypadá. No ty krámy jste mohou vyhodit. Prostě vám to nechám, jak to běží. Vy jste mladí. Už si s tím lehce poradíte. Je, vy tu máte i telefon. No má, ale už 3 měsíce nefunguje. Budete se muset zaurdovat. Jo, abych nezapomněl. Klíče od bytu. Děkuji. Helejte, pro váš klid bude rozumnější, když si vyměníte vložku. No, tak já poběžím a zítra v 8:30 před byťákem. Víte přesně, kde to je? Ano, samozřejmě, budu tam přesně. Fajn. Jo, mladá paní. Vinšuju vám v novém bytě hodně radosti, štěstí a aby se vám to líbilo. Děkuju. Není zač. Tak děkujem a nashledanou. Nashledanou. Jo, je mi to trapné, ale v tu zálohu. Aha, promiňte, tady to je. Jo, pane Štěpáne, kdybyste našli nějakou cennost, vemte mi ji zítra na byťák. Jasně. Děkuju vám. Nashledanou. No jo, člověče, no tak tohle nemohl nikdo tušit, že? Ale nic, Honzo, to je v zápalu práce, to je dobrý, to se spraví. Ahoj. Ahoj. Hele, moment, pozor. Zřítelnice mých očí kráčí na naše pracoviště. Počkej, květinko. Jau! Holko. Přiskřípla prst, ale trošku... To je co? Tak co, holky? Jak se vám tady bude kuchtit? No, To je co? od zítřka vaříme v novém. Hele, a pozítří si jdeme pro tu ložnici. Tu italskou? No jistě. Pro tu mosaznou. To zasklím sám. Já to zasklím. Ale prosím tě, Že budeme bydlet jako A bude. lidi už. Tak jste se mě přece jenom zbavili. Můj syn mě prodal, vy mě dáte do ústavu. Ale jaký pak ústav, dědo? A pak? Kdy tam za váma budeme chodit? Já myslel, že jsme si přece jenom na sebe trošku zvykli. Ahoj. Ahoj. Nech to, já to udělám. To je dobrý. Tak co? Je řízeno? Právě že ne. Jak to? Vůbec tam nepřišel. No počkej, byl jsi tam včas. No asi o 10 minut dřív. Čekal jsem na něj 2 hodiny a pak jsem mu ještě zkoušel volat, ale nikdo to nebral. To nevadí. Večer tam zavoláš a zajdeme tam jindy. Hlavně, že bydlíme. To se nezblázní, no. Já si připadám jako ten nejhorší syčák. Tak on teda není náš, že jo? Ale tak rozhodně bych nechtěl dopadnout jako on. No vlastně tenhle barák staví, ale my ho zde teď vyháníme jako psa. A prosím tě, kdo ho vyhání jako psa? Máš řeč. Mě ho taky líto. No vlastně, když teď ta Zdena s tím Mirkem mají nový byt, tak
Je tady o jeden pokoj navíc. Tak. Mám mu říct, aby odjel? On měl takový smutný oči. Tak, jsme doma. Máš správný klíč? No mám. Prosím tě, pojď to sem. Tati, to nejsou naše dveře. Co nejsou naše dveře? My jsme si spletli dveře. Štěpánek. Musíme tady bydlet. Vždyť je to naše rohoška. Co budeme dělat? No asi otevři, ne? No ale jak vlasti? Ty jsi špadlej na hlavu, na koho zvoníš, když nejsi doma? Dobrý den. Počkejte, paní. Kam jdete? Táto, vykradli nás! No příbory taky. I stříbrný, co děláte? Necháte to všechno na... Nechte, že čeká dítě. No tak ať se čekám do čekárny a ne do našeho bytu. Jak jste na to přišla, že je váš? Pohlídej, já jdu na bezpečnost. Pojďte se mnou kluci. Ježíčku, ty tady čekej. Prostě vytipovali si byt, ze kterého majitelé odjeli na dovolenou. Prosím tě, dopověz to ty. No, naletěli jsme podvodníkům, který vykradli byt a ještě nám ho drze prodali. No. Vy jste jim už ty peníze dali. Vypadali oba tak solidně. Teď chtěli jenom zálohu 20 000 a zbytek těch 15, že dostaneme dekret. No fakt. Takže jsme přišli o 20 000. A teď máte na to jednoho chlápka adresu i telefon, ne? Falešnou. Teď se můžeme jedině modlit, aby ty lumpy co nejdřív čaply. Prostě jsme smolaři, no. Já nevím, že nemůžeme mít nikdy aspoň trošku štěstí. A jak je to možné, že u nás vždycky všecko odnesou slušní lidi? Ty největší svině si užívají. Přesně. A kde budete bydlet? No přece tady. Doma. A tam dáme všechny nábytek. Do Kulny. Vedle naší italské ložnice. Jo. Tam měla přijít po dědečkovi do Podkroví. Z naší ložnice jsme mohli mít obývák. Prosím tě, se nemůžu přerazit. Prosím tě, nepleť se mě. Takhle se to... Pojď, prosím tě. No, vidíš to, no. Proč já jdu takhle blbě? No, Zuzi, ahoj. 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 Bylo to výborný, Květuško. Jenom to maso je nějaký tuhý, nebo... Teď jsem ho pro vás dusila skoro 2 hodiny. A to je jedno. Květuško. Hm? Já mám pro vás překvapení. Pro všecky. Za to, že se o mě tak dobře staráte. No hlavně za to, že jste mě nešoupli do toho ústavu. Původně jsem to chtěl dát Karlovi, teda synovi, ale... Jaký máte to překvapení? No to si sedni.
To si sedni, ať tě to neporazí. Budete bohatý. Moc bohatý. Na dnešek v noci jsem měl takový sen a v tom snu se mi zjevil Amor. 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 No počkej. Víš, co povídá? Snad ne, že se budete ženit. Ale on ti jenom takhle kouká a najednou povídá Františku. Františku, nespile. Vsaď si a vyhraješ moc peněz. Jo. Pak zase takhle kouká. Najednou byl pryč. To povídal Amor. To povídal Amor. Ale Amor je přece bůh lásky. A to já vím taky. A co má být? Ten se nestará o peníze nebo o nějaký hazard. No vidíš, a tenhle ten se stará, přece poznám Amora. Ano. Vsadím sportku. To je nejlepší. Kolik je první? 300 000. No vidíš, 300 000 to máme. Když to vsadím 10krát, to máme 3 miliony. A já to vsadím 20krát. To bude 6 milionů. A s tím už nějak vyjdete. Spinkej, Zuzanko, spinkej. No, teď se naše malá holčička, spinkej. Prosím tě, běž vedle, tě tu klid, tady dneska nemůžu vůbec uspat. Asi bolí bříško. Pohřej si guláš nebo řekni květy, jo. No, spinkej. Kolikrát jsem vám říkal, abyste si ty posraný pleny dávali někam zvlášť? Jdu se umýt, vidím tam čistou plenu, chci dát jinam a podívej se na to. Musíš tak řvát, už pomalu usínat. Tak se na to podívej. Až dojím, tak to vyberu. Dobrou chuť. Maminko! Co pak je, Martinku, co je? Děda mi sebral bublifuk a nechce mi ho vrátit. Já ho chci naučit dělat pořádně bubliny. Prosím vás, dědečku, vraťte mu to, on se to naučí sám. Víš, jak ten trouba do toho fouká? Takhle. To není pravda, takhle ošklivě to nedělám. Ještě hůř. Musíš lehínka. Dědečku. Počkej, takhle. No, moc krásný, prosím vás, okamžitě mu to vraťte. Martine, pojď sem. Dívej se, ať se naučíš, jak se dělají bubliny. No vidíte, dědku, sakra, vraťte mu to, ať si dělá třeba krychličky, prosím vás, mě už tečou nervy, vy jste jak malý kluk. Ty jsi ale protivná, užalovaná bába. Ty nejsi žádný kluk. A já teď vyhraju 6 milionů a ty z toho nedostaneš ani ochousanej preclík. Ještě jsem nedostal napít dneska. Hned to bude, prosím tě, běž si dát ven. No. Zdeni. Nech to. Proč? Ta postel šíleně vrže. Tak protože postel šíleně vrže, si já ani nevrznu. Zbudili bychom Zuzanku. Zdeni, vzbudíme. Potichu, jenom chvilku, jo. Jsem unavená. To hrozně lechtá. Nám ten dědek zbudí Zuzanku. Jdu na něj. Chtěl čurat. Nevím, myslela jsem, že má větry. Nemá žízeň. Hlad. Teď je to naposled ve 4 odpoledne. Tady taky nic není. Jak jste dopadli u toho soudu? Peníze dostane. Ale v měsíčních splátkách. Máte? Nemám. Oni toho ty rošťáci totiž měli víc. Tak tady byl. Stávej, slyšíš? Zuzanka má hlad. To já s tím, no. Ten náš blbecí sežral celý sunár. Prosím tě. Zajď do města na pohotovost. V lékárně. Mají tam otevříno. Kolik je? Asi 3/4 na 2. Pak si můžeš klidně lehnout. No jo.
dobrý. Co je? A nic. Dětku. 2. Máme. Dobrý. 20. Taky máme. 33. Co 33? 33. 33 nemáme. 19. Taky ne. 34. 34, taky ne. 42. Prkínka s dětkem pitomým. Dodatkové číslo 8. To je děsná sranda, vy. Tak teď jim to asi dám. Jen neblbni, to nesmíš. Já nemám co vyhodit. Ale o nic nejde. Počkej, jak to, že o nic nejde? Vy tam máte 3 čistý a ještě k tomu moje žralky navrh. No počkej. No hele. Tak prosím. No, to ti děkuju. Na palce. Hele. To se ti povedlo. Přišel nějaký policajt a přivedl naši Lucku. Stalo se něco? Nevím. Dobrý večer, vy jste pan Hybča? Otec zde přítomné nezletilé? Ne, já ne. No, to jsem já. A co je ti? Zadrželi jsme ji v parku na lavičce ve společnosti jisté party, která vykrádala kiosky. Byla notně opila a budila veřejné pohoršení. Tady vám ji předávám a zítra, ať se s ní jeden z rodičů dostaví na okresní oddělení veřejné bezpečnosti číslo dveří 11. Ano. No, tak vám děkuju. Tak zítra. No tak, dělej. Sakra, čuně jedno. Taková vostuda, prosím tě, ve 14 přivedou ožralou z hospody jako nějakýho... Nekýj! Já jsem si plátnil. Nebídí, to nemá cenu, co tak si myslíš, že ona tě takhle vnímá v tomhle stavu? No, uklidni se, to jediný, co můžeš udělat, jí trošku omejt papulu správně květo a šoupnout jí do postele, no. Tak klid to chce, prosím vás. Tady pochodujou nervy. Tiše, zbudíte Zuzku. No, to je jasný. No, takhle k Martinkovi dát nemůžu přece, ne? Ale prosím tě, tak my pro tentokrát vezmeme s Květou k nám dolů, viď? Pro dnešek, co? To bude nejlepší. No já vím. Tak ještě 41 dní a bude zase štědrý den. Prosím tě, ty mi budeš vykládat, že tě zajímalo, kde ta holka je, jo? Že tě to někdy zajímalo. Zprávy z domova. A když jsem náhodou měla chvilku času, tak jsem ti musela dělat kafe, že jo? Ty mě budeš vyčítat kafe, jo? Prosím tě, vůbec když jsi mě naposled udělala kafe? Každý den ti dělám kafe. Počkejte, miláčkové, počkejte, mlčte hezky. Jak tak koukám, tak jediný, kdo tady dřeje vy, že jo? A jediný, kdo se ulejvá, je Květa, ne? Od toho taky máte křečový žíly, že jo? Helejte se, kdyby vám neuvařila, tak se ani nenažerete. A to ani nemluvím o tom, kdo věčně pere ty posraný prostěradla a pyžama po dětkovi. Dědek se upšoukne a Květa letí, co? A já ti něco povím. A ty se podívej dětem do sešitů. Kdo se s nima učí, kdo podepisuje žákajdy a kdo se stará o mrně a kdo pere plinky, když jdou mladý do kina. Co ty nám Rozumíš? budeš vyčítat? No jak to No co? kolikrát jsme byli s Mirkem v kině, no jednou a to sama Květa nám ty lístky koupila, sama se nabídla, že bude hlídat. Teď my od nikoho nic nechceme. Ale nehádej se s nima. Oni si snad myslí, že jsme blahem celý bez sebe, že tu můžeme bydlet s nima společně. No tak mladý, tak to už teda stačí, to je dost! Co si to dovoluješ, To je dost! člověče? Teď nebejt vás a dětka, tak tady žijeme úplně normálně. Co na něj řveš? Připrav Zuzanku, zbalíme věci a jdeme. Počkej, neurážej se jako malej harant, mysli hlavou. Ale prosím tě, jen ho nech, ať si jde. Můžou zase klidně naletět nějakému podvodníkovi, že jo? Prosím tě, podívej se na něj. Vůbec není schopný uživit rodinu, takový kůň. Tak já vám něco řeknu. Vy máte radši toho cizího dětka, než naší Zuzanku. Už mohl být dávno pryč.
teď budete vyhazovat nás. Nikdo vás přece odsud nevyhazuje. Musíme se prostě dát nějak dohromady a snažit se žít, jak to půjde, no. Že takhle už to dál nepůjde. No, teď já vím. A ono by pomohlo, kdyby se uvolnil ten pokoj, co má dědek. Květa se Evženem by se přestěhovali do vašeho pokoje, vy byste šli nahoru a byl by zase klid. Já vím, že to je s dětkem někdy horší než s malým dítětem. Ale vyhodit ho, to se na mě nezlob. Já to prostě nemám žaludek. To bylo řečí, když jsem si to chtěla dát vzít. My vám všichni pomůžeme. Teď nám vyčítáte 1 kino a 3 vypraný pleny. Kdo ti co vyčítá, holka? Počkej, ty chceš říct, že jsem vám jinak s ničím nepomohla? Ale nechte toho, teď zbudíte Martina. Pojď. Nemáme to jednoduchý nikdo. To je pravda. Zasni. Jo. Au. No jo. Ona mě poblila polštář.